Dneska je mi to jedno. Jestli si někdo chce myslet, že jsem chudera, který je to líto, že nemá děti, ať si to myslí, to je jeho problém. Co já, hele, co já vím, teď je mi to jedno, třeba v 60 mi to líto bude, že nemám žád, a třeba budu v 60. Přestože její život nebyl vždycky jednoduchý, nezanevřela na něj nikdy. Naopak, jasně legrace miluje humor a nadsázku a dělá tělem i duší všechno proto, aby byla v pohodě. tedy v pohodě. Hostem Face to Face je herečka, moderátorka Sandra Pogodová. Sandro, ahoj. Nazdár. Jak se daří po novém roce? Výborně. Lítám jak čarodějnice na koštěti. Nevím, kam dřív skočit, ale určitě víš, že my herci jsme dlouho stáli, byla zavřená a a tak, a tak dál. Takže jsem vlastně ráda, že mám práci, i když se to nahrnulo všechno teď hodně jako za sebou, tak se to tak zhustilo. Takže posledního půl roku opravdu lítám a myslela jsem si, že za, začátek roku bude trošku klidnější. No, není, není. <laughs> ale jsem ráda, že mám práci. Mám to podobně. Takže seš v pogodě, v pohodě. Ano, přesně tak. Snažím se udržet v pohodě. Ale je fakt, že konec roku jsem cítila už velký tlak že už bylo těžké uchovat si takzvaně úsměv na tváři každé ráno. Zdravý rozum. Tak, tak, už jsem byla docela z toho vyčerpaná. Takže cítím ten leden teďka, že to je takový svěží vítr do plachet. Když jsem zmínil pogodu a pohodu, co znamená to tvé příjmení? Je to opravdu pohodo, pohodová, nebo, nebo, to nemá s tím nic společného? No, často mi lidi říkají pagoda, že to je podle pagody, což je polský počasí, anebo se mě i ptají, jestli to není podle pagody, že jo, podle stavby, která se nazývá pagoda. Tak uh, říkám vždycky ne, ale je pravda, že třeba na Ukrajině pogoda je velmi časté jméno. To jsme zjistili náhodou. Ne, že bychom pocházeli z Ukrajiny, ale zjistili jsme to náhodou. Ale jinak, když potkáš nějaké pogody v České republice, tak je to vždycky někdo od nás. Jsme opravdu jako pogodi, co tady, tak pokaždé je to jako naše rodina. Ať už blízká, vzdálená, ale prostě naše rodina. No a když můžu soudit podle mé, toho nejužšího kruhu, tak ano, pogoda v pohodě. My jsme hodně pohodoví. Co děláš tady pro to, aby jsi byla v té pohodě duševně, mentálně, psychicky, fyzicky? Protože vím, že se otužuješ, je toho plný internet, jsou toho plné články, což je fajn. No naučila jsem se, trvalo mi to dlouho docela, ale po čtyřicíce jsem se naučila uh, no, těšit se z úplných drobností, někdo by řekl blbostí, jo. Uh, mě udělá dobře, že je prostě hezky. Já mám radost, když končí zima, já moc nemusím zimu, no. protože něco jiného je to na venkově a něco jiného je to ve městě. Když bych byla někde na horách, na lyžích, tak to je o jiném. Ale zima ve městě, když musíš chodit každý den třeba do práce a tak dále, tak to nic příjemného není. Takže mě opravdu pak stačí, když třeba v březnu začne svítit víc sluníčko, a začne jít teplota nahoru, takovéhle drobnosti, jo. Nebo že mám čas dát si dobrý oběd, protože jak hodně pracuju a lítám, tak občas opravdu najednou večer zjistím, že jsem celý den třeba nejedla, takže mně stačí drobnosti. Nebo to, že potkám nečekaně kamaráda, prohodíme spolu pár slov a to jsou věci, kterých jsem si dřív nevšímala a neuměla jsem si je vážit. Mm -hmm. Furt ta hlava byla zaměstnaná nějakýma jakože velkýma zásadníma věcma a člověku utíkaly ty drobnosti, ty, ty korálky, z kterých se vlastně pak skládá ten šťastný život. To, že si uvědomíš, že si prožil pěkný den, jo? že nečumíš někam za horizont a, a, a nedoufáš v něco, co vlastně nějaký sen, který stejně nikdy nepřijde. Tak, hmm. tak. Protože my jsme hodně vychováváni v tom, že pořád musíš něco chtít, pořád něco víc a když se vyšpláš na jeden schůdeček, tak už musíš koukat na ten další. Jsou typický sportovci, on vyhraje nějaký závod a místo, aby se radoval, tak už na tu kameru říká, no tak teďka se musím připravit, víte, teďka poběžím do tu osmistovku. A už tu hlavu má tam, prdlaj, zúži si, teď si vyhrál, anebo kdyby si nevyhrál, tak teď si zaběhnul prostě... No my si neumíme užívat to, co je. My se pořád koukáme tam dopředu a pak najednou zjistíš, že ten život pak není takhle zábavný, že si ho neužíváš, protože jsi pořád v budoucnosti a ne v přítomnosti. Tak jsem se naučila žít přítomností a těší mě, to mám z toho radost. No a to tvý otužování není jenom o těle, ale i o duši, si myslím. A o nějakém překonání nějakého strachu, protože představa, že vlezu ráno do ledové vody, nebo i přes den, <laughs> no. v tomhle počasí, jako mi nedělá úplně. Pozor, dobře. dělala jsem si už i noční koupání. Ale. Já jsem si pořídila totiž vanu pozinkovanou od bezvadné takové americké firmy. Oni to vyrábějí pro rančery, prosím tě. To jsou vany, kteří si kupují američtí rančeři. Mají to pro dobytek na pastvě. Ten tam chodí z toho pít, takže já jsem si, pořídila, prosím tě, pořídila vanu pro dobytek. Pro kravičky. Mám ji na terase. A je pravda, že teď je to jednodušší, protože když jsem třeba jezdila se vykoupat do řeky, tak půl hodiny autem, než se tam člověk dost Stál, jo, potom, když si vylezl z řeky, plavky od, od, od hlíny, ty si byl taky, jo, potřebuješ se vysprchovat, teď zase kde, že jo, než dojedeš domů a tak dál tak tohle je jednodušší. Já si v župánku vylezu na terasu, schodím to, nemusím mít ani plavky, protože tam nikdo není, ponořím se na tři minutky nejdíl, díl to teď nedávám, na tři minutky do vody, pak zase vylezu, do minuty jsem zpátky vevnitř, jako v obýváčku, že ho v bytě, takže je to hodně pohodlný a je pravda, že otužování je obrovský adrenalin. A otužování tě přinutí hodně být v přítomnosti. Tam opravdu, když do té ledové vody vlezeš, tak se rád, že se žerá. To nemáš čas myslet na to, že se stávle včera s někým třeba poškorpil, nebo že jsi něco měl říct jinak, nebo to, nebo co tě čeká zítra. Ne, to tam jenom sedíš v té vodě. Já mám vždycky vystrčený ruce a nohy, prsty, aby mi nemrzly, že ty, jak jsou tenonky, tak nejdřív prochladnou a začnou fakt bolet. Tak já ležím v té vaně, ona je metr a půl dlouhá, mám vystrčený ty prsty takhle z vody i na, i na nohách dělám jenom jaz, já, já, ještě chvilku, ještě chvilku tady a dej dechaj. Nemáš čas myslet na blbosti. Jako kdyby tě slyšeli sousedi, co by si asi mysleli, že? Oni už vědí, že já to hodně propaguju ven, takže naštěstí vědí. Ale je pravda, že kdo máte třeba deprese, doporučuji, začněte se otužovat a stačí i studené sprchy doma, to se taky počítá. Opravdu nemáte čas mít špatnou náladu, když, když se zrovna otužujete. A pak ještě je další efekt v tom, že ty jak to tělo vystavíš stresu tou studenou vodou, tak když vylezeš ven tak potom máš obrovskou euforii, protože se vyplaví endorfiny. Takže pak se fakt ještě směješ, Proto, když vidíte třeba otužilce u vody, že je tam větší skupinka... Co vždycky... Si je tak vždycky si všimněte, že jsou strašně vysmátý a je tam veselo. A to je právě efekt toho otužování a toho, že se vyplaví ty endorfiny. Takže na špatnou náladu a mimo jiné samozřejmě na zdravý efekt a dlouhověkost, to už ani nemluvím, ale na špatnou náladu otužování funguje perfektně. Uh... A když se teda takhle otužuješ druhým rokem, tak za tu dobu nezamarodila si? Další právě pozitivní hmm. efekt, já jsem byla ten typ, co většinou, když je přechod z podzimu do zimy, tak chytil rýmičku minimálně, anebo chřipku, průdušky. Na jaře to stejný, když končila zima, často se mi to stávalo. Tak musím říct, že teď už je to druhý rok, co... To se mi absolutně vyhlo. Dokonce jsem doma zjistila přes zimu, už druhou zimu, mám tam v obýváku dva radiátory, topím jenom jedním. Ten druhý, ten je celou dobu vypnutý. To se teď hodí jako v rámci tak. toho, jak rostou energie nahoru. Takže vidíte další plus, jako jo, no přesně, to se opravdu hodí, vidíš to. Pogodová je v pogodě i s energiemi. Tak ano, ano, ano. <laughs> Prosím tě, jak známe se řadu let jak se sleduju, tak ty seš čím dál tím víc v pohodě, což u některých lidí s postupem věku je naopak. Jo, takže jo, no, když tě no. bude 80 třeba, tak chci vidět, jak to bude vypadat. Já budu absolutně pozitivní babka. Já budu, jak se pouštějí na internetu, takový ty stolety ty ta tančící babky, jo, nebo to. Určitě budu chodit různé túry já miluju chození. Když jsem šla třeba Santiago de Compostelo, poutní cestu, to jsem šla 700 kilometrů za tři týdny, v 37 to tuším bylo tak to jsem si ohromně užila a chci, chci to jít znova. Já ráda chodím a já nejsem moc typ, který by byl na, měl naučeno cvičení. Jak někdo jo denně hodinku, hodinku a půl si zacvičí třeba, nebo jde i někam do tělocvičny, nejenom doma, nebo tak. Já na tohle typ nejsem. Já se to musím nutit k těmhle mm -hmm. věcem, jo. Někdy cvičívám, ale musím se k tomu nutit. Ale chození mě baví ohromně. Takže já se snažím denně ujít aspoň 6 kilometrů a zjistila jsem díky Santiagu, že dobrá zpráva pro všechny, kteří neležitě cvičíte, chození, uh, každodenní chození svižné, opravdu vám může nahradit cvičení. To tělo je zdravé, máte zdravý držení těla, hezky jste šlánk, pevní. No nemáš ty pekáče jo, těch buchet, no. Jo. <laughs> uh, no, divil, jako pe, za prvý teda musím říct, že u holek se mi pekáč buchet nelíbí, protože jim zmizí pas. Mm -hmm. Všimni si, že každá žena, která začne cvičit břišáky, tak se jí najednou zmizí to projmutí, hmm. ty přesípací hodiny. Je to, je to Udělá si jí rovné tělo a OK, někomu se to třeba líbí, já ne. Já si myslím, že žena by měla být jako přesípací hodiny, zadeček pěkně měkkou, jak polštářek, měla by mít na sobě trošku jako za co chytnout a tak. To je na ženách. Mně se to líbí, teda musím říct. A když chodíš pravidelně, Přesně takové figury dosáhneš. Hezky souměrné, pevné nožky, zadek, všecko, kde má být. No, radost pohledět. Jak tě tak poslouchám, tak bys to mohla vyučovat. Nenapadlo tě to někdy? Zvou mě už na semináře o osobním rozvoji. Je pravda, že třeba já nedělám takový ten coaching, co je teď hodně moderní, co hodně mých kolegín třeba dělá, jo? že si udělali nějaké ty... Kurzy a teď radí párům nebo lidem, jak to. Já musím říct, že já tak zvládnu, nebo co si myslím, že, že do čeho tak můžu fušovat nebo kecat, je, že mě přesně někde pozvou. Tam je třeba 50 lidí jo, v nějaké prima kavárničce a já vyprávím svoji cestu. Kudy jsem se já ubírala, co mě pomohlo, třeba za knížky, za autory, za, nebo mystiky, různá videa a tak, a jak jsem překonala různé svoje jako krize a, a, a jak dospívání a tak dál. A už jsem ve fázi, tak přece jenom bude mi za tři roky 50, tak už mám takzvaně co sdělit. A musím říct, že mám velmi krásné odezvy právě na tyhle ty už semináře, tak tímhle způsobem já třeba věci jako předávám. Je to odžitý, takže je to pravdivý. No, no. Jako je pravda, že mi hodně už píšou na mé sociální sítě, hodně mi chodí zpráv o tom, že jsem pro ženy a i muže inspirací. Spousta z nich se začala otužovat třeba kvůli mně. Cvičit starat se, jo, že třeba zhublí ty ženské a teď mi píšou, říkají, já vám děkuju, vy máte takovou energii, že jste mě jako nakopla, já jsem potřebovala, jsem chtěla, potřebovala jsem to pošťouchnutí a vy jste pro mě byla ten signál, tak najednou si člověk říká, no tak super, tak nejsem tady, jen tak se tak nehemzá po té planetě zbytečně, já jsem prostě k něčemu. No a mě to potom zase sobecky úplně naplňuje takovým pocitem radosti a takového blaha. Jo, že, já si říkám vždycky večeru, že pro mě kritérium, jestli ten den k něčemu byl, když si řeknu, jestli jsou lidi rádi, že mě ten den potkali. Tak to považuju za. když si řeknu, že jo, říkám, tak dneska máš splnění, no dobrý. Ty jsi tak nabitá energií, tak v pohodě. Tvoje dětství nebylo úplně tak v pohodě, že jo, to víme, že ty jsi měla prostě. Zdravotní, já jsem. Zdravotní, ten jsem měla no, ten svůj no. handicap, který se naštěstí odstranil. A jaký byla tvo... jaká byla tvoje puberta? Jak to vlastně vůbec bylo od té puberty do doby, než jsi začala hrát? Já jsem měla hodně divokou pubertu, já jsem berán, každý, kdo je berán, nebo s nimi někdy přišel do kontaktu, tak ví, Mně se moc líbí pan Baudiš, který právě nějak mluvil o různých znameních a tak soucitně do té kamery říkal, no, berani, no, hele, držím vám palce, máte to těžký, jste první znamení z Věrokruhu, ještě rohatý znamení, tam je fakt jako velká dávka energie. Já jsem si třeba už potvrdila svým životem, já mám obrovský dár lidi natchnout, opravdu je nakazit svoji energii, ale jsem tvrdohlavá, učím se trpělivosti, učím se pokoře, to jsou takové vlastnosti, kteří berani zrovna moc nemají, oni mají tah na bránu, jo. se říká, že jsou to třeba dobří vojevůdci a, a velitelé a tak jako jo, že a hodně mají silnou sebedu, jako v sebe hodně věří sebedůvěru a tak a v té pubertě je to někdy, pubertě je to někdy trošku na překážku. Mm, mm. Já jsem větší část živo, života zatím měla rychlejší pusu než hlavu. A se, tak, že impulzivní bouchneš často. Ano, no, tak a po té čtyřicíce už se to začalo měnit, naštěstí. Obrušuj, obrušují se mi hrany, takzvaně. Ale musím říct, že když se podívám na moji maminku, já jsem třeba hodně v tomhle po mojí mámě. Přesně vím, kde jsem to podědila. Že jsem byla v dospívání hodně prudká, taky jsem s maminkou měla obrovské komunikační problémy. A myslím si, že moji pubertu přežila jenom proto, že jsem ve 14 letech odešla z rodné Olomouce do Prahy na konzervatoř studovat. Protože představa, že bych bydlela u rodičů, když mi bylo těch 16, 17, no to, to by máma skončila v blázinci, prosím tě. A maminka není ona psycholožka? Ano, dětská psycholožka. No, to je kovářová kobila, chodí bosa, chudera mala, ta si domů naděla malýho satana, aby si mohla vyzkoušet tu svoji profesi. <laughs> Já jsem už od třetí třídy chodila za školu. Ahoj nosila jsem trojky už už ve třetí třídě jsem měla trojky Jak se dostala jsem dostala na konzervatoř? Nebo dneska... vlastně... No protože se tam nedělají zkoušky z češtiny, z matematiky, není tam chemie, Aha. není tam fyzika. Jasně. Tam jako jsou jazyky, dějepis, že jo. potom ty praktické předměty To byla jako jediná spívaní. možnost v podstatě. Ano, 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 já bych jako normálně asi klasické zkoušky na školy neudělala. Já jsem se svezla díky těm talentovkám, že mě teda přijali na konzervatoř. A musím říct, že opravdu je to dobře, že jsem vlastně tu pubertu prožila už v Praze navíc. Já jsem přišla do Prahy v září 89 Aha. a v listopadu byla revoluce. No na té škole umělecké to byl výbuch, že teď se přestalo učit, začali tam chodit ty herci z divadel prostě na, na politické debaty a to, teď to vřelo, ta doba, ty devadesátky byly úplně úžasné. Já si pamatuju, že po té revoluci, já jsem asi dva a půl měsíce nepřijela domů, naši nevěděli, co se mnou je. A táta volal Honzíkovi Kanizovi, našemu kamarádovi, který mě i připravoval na konzervatoře, volal mu, říkal, ty Ona je někde v šumu prostě, té revoluce, my nevíme, co s ní je, a to. A jen říkal, v klidu, ta se nestratí, ona se ozve. a měl pravdu, jo. Ale tak jsem fakt ráda, že naši u toho nebyli, u toho mýho dospívání, že se vždycky tak jenom něco doslechli prostě z dálky, protože já jsem to měla hodně na divoko. Dokonce až tak, že jsem vlastně pak v nějakých těch 23 odjela do Ameriky na rok. Abych se jako sklidnila. Abych se, dala... se ale starala o dětičky? Ano, jako oper v rodině o tři chlapce, 9, 11 a 13 let, tři kluci a typický americký rozmazlený takový. Dě... Ano, ano. <laughs> Takže a říkám, že to byla moje nejlepší právě antikoncepce, že to je možná důvod, proč já nemám děti. <laughs> že jsem si to užila až až. že tam se m, vím tu tvou historii, ale no. nemrzí tě to, že v této době už nemáš no. nějakého špunta vedle sebe? Hele, uh dřív jsem, že to mezi třicítkou a čtyřicítkou se tě vždycky všichni ptají a tak. A tak jim říkáš, ne, mám to, nevadí mi to, mám naplněný život a tak. A lidi ti to moc nevěří. A já jsem vždycky vstekala se a jsem říká, jak jim mám dokázat, že dneska je mi to jedno. Jestli si někdo chce myslet, že jsem chudera, který je to líto, že nemá děti, ať si to myslí, to je jeho problém. Co já hele, co já vím, teď je mi to jedno, třeba v 60, mi tolik to bude, že nemám, žád, a třeba budu v 60 obíhat v noci dětský domový s pitlíkem bonbonu. <laughs> Ale za sebe zodpovědně musím říct, že mě to jako nevadí. Já jsem pořád obklopená spoustou uh, lidí, i dětí, protože moje kamarádky mají děti a tak dál, Ale hlavně, já vůbec nevěřím na to, že jsme tady jenom jednou. Mm -hmm. Já nevěřím tomu, že mám jenom tohle tělo a až umřu, že nebude nic. Já opravdu jako a často už se mi děje, že jako přemýšlím v dimenzích věčnosti, takže já se nebojím toho, že jako, no tak tady jeden den nebudu, to se, stane, to se děje všem, pak zase nějaký nový těličko si pořídím a to, takže já si říkám, že jsem v nějakým jiném životě se tamhle starala, celý život jsem obědovala třeba deseti dětem a tenhle život to ten je pro mě, tak si <laughs> užívám já. Takže ale opravdu zjistila jsem, že když ti někdo, říká, ne, mě to nevá, mě tohle sto a vždycky to tak budu mít o to, tak to má, nemá to srovnaný. A když ti někdo v klidu řekne, co já vím, jo, třeba mi to za deset let bude líto. Chlapům se to většinou, mým kamarádům, který nemají děti, se to děje až kolem padesátky. Hmm. Začnou říkat, kluc, chlapi většinou, chtěl bych syna, abych mu mohl předat ty věci. A říkám, ty blbou, ne, ty stárneš, najednou to jo. Takže co, a jo, třeba začnu v padesátě litovat. Co já vím, já nemůžu říct, co bude, ale teď naprosto zodpovědně říkám, mám šťastný, naplněný život a myslím si dokonce, že by bylo velké rouhání, mm. kdybych považovala jako život za zbytečný. Jenom proto, že nemám děti. Mm -hmm. Opravdu si myslím, že to by bylo veliký rouhání a že to je na pár facek jo, si něco takového myslet. Myslím si, že vůbec nemám právo si stěžovat. Já mám nádherný život, baví mě a nevím ani kam dřív skočit a co dřív sledovat, o co dřív se zajímat, co, co teď dřív dětma, prožívat. Jako jo. A co teď s dětma? A teď, no, to, je dál, to je jako další věc, že samozřejmě tím, jak jsem si to vyzkoušela, to starání se opravdu o celou domácnost. Já jsem třikrát denně, jo, ráno, snídaně, obědy, já jsem třikrát denně fakt vařila, ty kluky jsem vozila do školy, dělala s nima úkoly, vozila je na kroužky, učila se s nima, uklid si pokoj, fakt je vychovávala tohle, protože ty to rodiče ty byly furt z domu a byly taky bohémové. Takže já jsem si vyzkoušela, jaký to je a to opravdu každá normální žena se automaticky, když má rodinu, jsme tak od přírody zařízené, se postaví na druhou kolej proto tak často slyšíš příběhy, no děti vyrostly, já jsem se na po 20 letech probudila a zjistila jsem, že, že vlastně nemám, nevím, kdo jsem já, nevím, jaké mám zájmy, čemu bych se chtěla věnovat a tak. Takže já opravdu obdivuju všechny ženy, které jsou schopné starat se dobře o rodinu a, a věnovat pozornost a čas dětem a ještě stíhat sebe a svoje koničky a zájmy, protože každá dospělá žena ti řekne, že ano, musím se občas postavit na vedlejší kolej a tak. A některá ti řekne i, že velmi často, to záleží na tom, jak ty děti jsou samozřejmě staré, jo. Protože když máš malinký děti, kterým je pět, šest, dejme tomu, nebo čtyři a ta, tak, tam ten čas, který jim věnu, že samozřejmě daleko větší, jo. Jasne. Takže já opravdu ten na život považuji jako dárek, který jsem si dala. A je to trošku možná sobecký, ale to je moje starost, nikoho jiného. Ale užívám si ho teda takové, jaké je. A fakt, jak považovala za hloupost, abych byla nešťastná. Žiju na perfektním místě. Mám práci, kterou ani nemůžu nazývat prací, ale koníčkem, to je moje hobby, jo, tvořit prostě. Mám spoustu fantastických přátel, zdravou rodinu, moji rodiče, prostě tatínkovi je 77, mamince 73 jsou při plném vědomí, ještě mě poznávají, takže já jim takzvaně můžu vracet. Asi je taky. Tak, takže jim můžu vracet to, co do mě to vložili, jo, musím. protože to taky by mi bylo asi líto, že jsem hmm. je hodně trápila v pubertě a adolescenci, fakt se mnou bylo těžké pořízení. A asi by mi bylo, bylo líto, kdyby se nedožili toho, že jim tu lásku a trpělivost a energii, kterou do mě vložili, že jim teď vracím zpátky prostě. Hmm. To jsou hezký slova. Když se vrátíme však k té Americe, jak tam tenkrát tyhle bohemští rodiče brali mladou holku z postkomunistického Československa? Koukali v prsty, byli rádi, že se postará, pošle do školy, uvaří, uklidí. Jak to bylo? Oni byli umělci, mm -hmm. oba dva muzikanti, a ta maminka, ta Elisa, byla dokonce skladatelka. Ona hrála na Harfu a jedna, která v symfonii, ale i opravdu jako skládala hudbu. A takže oni byli trošku vybočovali z toho jako klasického normálu, ale je pravda, že si moc, že oni nikdy nebyli v bývalém východním bloku, tak si neuměli moc představit, jako co, co, bude, jak já mám životní standard a tak, takže když jsem tam třeba přijela, mě přivedli k ním domů, tak mi ukazovali ledničku. Říkali, toto je lednice s mrazákem a já, Opravdu? <laughs> <laughs> tak jsem si říkal, oni jsou asi... obří. No, ne. ano, klasická americká, pro, že jo, pětičlenou rodinu, tak veliká lednička s velkým mrazákem a to, tak mi to ukazovali, jo. A, a pak mi třeba ukazovali, ona měla to, co už dnes u nás běžné, ale v té době to teda nebylo, uh, že si můžeš objednat třeba od farmářů, že ti přijde bedínka domů se zdravou, že zeleninou. A, a tak uh, to mi ukazovala, říkala, a my to tady tak máme, že ty si objednáš, že jednou týdně ti přijde krabice a tam máš od toho farmáře tu zdravou zeleninu a tak. A tady v druhé krabici ovoce, jak mi ukazovala takovýhle jako vychytávky, co oni tam mají. Tak první jsem si s toho dělala, jako legraci, třeba s tou jsem dělala, že opravdu, no to je neúžasný a to. Ale oni měli obrovský smysl pro humor, takže potom časem, když já už jsem se hlavně naučila líp anglicky, tak vlastně pochopili, že zas tak velký rozdíl Mezi tím východním a západním blokem není, že je to spíš o tom, že u nás prostě, když má rodina auto, tak má většinou jedno. Jo, v Americe tam ekonomicky v té době na tom byli, tak, že bylo běžné, aby rodina měla dvě, tři auta, sice ojeté vozy, ale měla jo, a, a nebyl problém pro ně, aby si co dva roky koupili pračku nebo ledničku, což u nás je trošku jinak a i v té době bylo. No. Jsi mluvila o svém tatínkově, svém mamince. Já si jenom pamatuju, několik let zpátky tomu je kdy jste vy oba vystoupili v nějakým pořadu televizním, ale publicistickým, kdy jste měli nějakou kauzu se sousedem. Jak je to momentálně? Jak, jak, jak to vlastně skončilo? No, uh, vlastně ve finále happy endem a opravdu podle slov, všechno zle k něčemu dobré a co tě nezabije, to tě posílí. Prostě naši žili v domě, který postavil tatínku v dědeček, vilu krásnou... A tátova jedna příbuzná, která vlastnila část toho domu, tak se prostě rozhodla úplně cizímu člověku prodat svoji část domu. A tím se nám do domu dostal člověk, psychopat v podstatě, který měl brát prášky, a ani je pořádně nebral, takže byl agresivní a tak, aby ještě byl přísíle kolem čtyřicítky. Pán, který vlastně začal naše šikanovat, moje rodiče. První, různě psychicky a pot, jo, i s domem dělal různé obstrukce a takhle. Prostě nedalo se, když se něco mělo opravit a mělo se na to složit peníze a tak, tak u něho to byl vždycky problém. Neustále naše hlásil na nějakou přestupkovou komisi kvůli věcem, které se nedělí. A Jo Prostě u soudu neustále byli. Pak dokonce tátu několikrát fyzicky napadl, že táta skončil i v nemocnici. Pamatul, ne? Tak prostě, bohužel, u nás zatím je to tak, že pokud máte v domě, nebo na, na stejné trvalé adrese přihlášen někdo, soused, který je problémový, naše zákony nejsou schopny vás ochránit. Bohužel, my to u nás nemáme moc vymyšlený dobře, což jsem netušila nikdy. To jsem zjistila až díky tomu, že rodiče se opravdu deset let potýkali s tímto sousedem. Když jim i uh, policisté na otázku, co mají dělat, doporučili, no to si někoho najměte, k mu prostě trošku pohrozí a zlomí mu ruku a, a on se srovná prostě, a říkám, no tak to snad už jako. Tak uh, se rozhodli, že na to kašlou, že prostě tu svou část domu prodají a tatínek tam se narodila, vyrostl tam, žil tam 70 let, takže pro něho bylo těžké se vykořenit, jo. On si myslel, že jinde nemůže být šťastný. Haleluja, je to čtyři roky. Naši ten dům prodali nebo tu část domu, ještě na tom vydělali super peníze, nechali si mimo Olomouc, hezky jsou na venkově, nechali si postavit domeček, mají okolo něho velkou zahradu. A tím, že si tam převezli svoje knížky, obrazy, jo, svoje prostě tady... Jsou doma, že? Tak táta říkal, mě by to v životě nenapadlo, že se i tady budu vlastně cítit jako doma. Říkal jsem tady daleko šťastnější a ještě říkal, měli jsme to udělat daleko dřív a nejak blbci čekat deset let. Prostě my češi totiž nejsme zvyklí na oproti třeba Američanům hmm. v životě se stěhovat. Američani u nich je normální, že se za prací třeba pětkrát za život stěhují několik tisíc kilometrů. Češi jsou zvyklí na místě, kde se narodí nebo kam se třeba přivdáme, jo, nebo hmm. tak na tom místě už zůstat a dožít tam celý život. A uděláme si tam ty všechny ty svazky že jo, a, a, a kontakty s lidma a tak. A najednou je pro nás těžké se vykořenit. My to vnímáme, že pak už nemůžeme být šťastní. Není to pravda. Jestli se někde prostě necítíte dobře a nedá se s tím nějak hnout kvůli, jo, vystřebat, co se stalo mým rodičům, buďte odvážní, prostě se seberte a. Přestřihněte fakt, jako, jako když pupeční šňuru, udělejte změnu a uvidíte, čas, jako, jak budete příjemně překvapeni, co vám to do, do nového a dobrého do, do života přineslo. Protože moji rodiče jsou teď neskutečně šťastní na tom domečku, kde žijí. No hlavně, pokud bych v tom pokračovali, tak by jim to ukrojovalo ten život, že a ty nervy a ten stres. No, a Bůh ví, jestli by tady dneska ještě byli. Protože ten, samozřejmě... nový, ten nový majitel mm. toho domu, který to od našich koupil, to je velmi bohatý pán, takže má na, na dob, hodně dobré právníky. Mm. A i tak říkal... Co to je za vola v tom baráku? Říká, já jsem se s něčím takovým ještě nesetkal a má s ním obrovské problémy, neustále se s ním kvůli němu, s něčemu soudí nebo tak. To je prostě pán, který chce ten, jo, ten soused, který chce dělat problémy, to je životní jeho náplní. Mm -hmm. On si tak zřejmě, nevím, získává pozornost tím, že prostě neumí si lidi získat Mil, milým chováním, tak je prostě dělá problémy. To od takových lidí dál. Vůbec s ním a nestrácet čas. Život je na to moc krátký. Ty jsi napsala dvě knihy, které se staly bestsellerem, jednu s tatínkem. Obě dvě. Obě dvě s tatínkem. Je to vždycky stejný princip. Jedna se jmenuje Hoď se do pogody a druhá Buď v pogodě. Jedna vyšla před třemi lety, nebo tři a půl roku to je. A taky, tátu jsem přizvala a jsou to povídky o naší rodině a o našich přátelích. Všechny se staly, což je neuvěřitelné, že tam jsou šílený karamboly. Prostě kdo si chce zvednout sebevědomí, protože si připadá, že je třeba nemotorný, tak ať si přečte tyhle ty knížky. Bude se cítit jako král. A já jsem ráda, že jsem přibrala tatínka, protože najednou on píše trošku jiným stylem než já. Ty povídky se takhle střídají. My jsme chtěli napsat knížku, u které prostě člověk si nebude moct pomoct a do, za, dostane záchvat smíchu. Takový ty klasický řechtací prostě historky. Povedlo se. Hmm. Lidi mi píšou, že jsou úplně nadšený, že přesně takhle knížky fungují. No a právě když vyšla ta první, tak se stala bestsellerem, takže nám na karatelství nabídlo, říkali, a nemáte ještě nějaký historky, že by třeba a my... Ježíš, no jasně, těch je. Takže jsme napsali druhou knížku, ta vyšla letos v Dubnu, opět bestseller, zase mi lidi píšou, jak jsou nadšený. Já mám prostě ráda humor, já se ráda směju, já vůbec nepotřebuju dělat vážné věci a hrát vážné věci. Když, to, hele, když se podíváte třeba na pana Svěráka s panem mm -hmm. Smoljakem, celý život dělají humor, že? A jak, a jak ten život to krásně naplnilo a, a všechny to činí šťastnými tak musím říct, že já to mám vlastně stejně. Já se chci jako bavit, mít dobrou náladu, užívat si život. Já už jako nějaký depky a to, to už mám za sebou, to jsem si všecko odžila, mindráky jsem si pořešila. A jako já jsem absolutně v tom šťastná a mě někdo říká, to by to nevadí, že jsi furt komik. A já říkám, ne, já jsem za to vděčná. Představ si, kdyby měla šuplík tragéd. Víš, jak se s tím blbě žije. A... No, takže uh, ty knížky vlastně splnily to, co jsme s tátou chtěli. Udělali jsme k tomu i pořád, Jezdíme s pořadem, hoď se do pogody. Teď jsme zrovna hráli o víkendu na Moravě. No, lidi naprosto nadšení, ještě mi pak psali druhý den. A já jsem ráda, že si to užívám s tátou. Táta je nadšený, že jezdí se svojí dcerou, že jsme napsali dvě knihy, udělali jsme i audioverze. No a myslím, že ještě napíšeme něco, jako určitě. No a samozřejmě, co, co chlapy, co pánové? Výborný, zajdové, <laughs> začlo to. <laughs> ne, e, samozřejmě, e, vím, že mi asi úplně neodpovíš, ale e, co musí chlap, který by měl být nebo je v tvém životě vedle tebe, e, splňovat? Smysl pro humor. Hlavně. To úplně stačí. Smysl pro humor. Protože už jsem se naučila, že když je ten jako je pěkný, ale nemá smysl pro humor, tak je to takový paňáco víc paní Slámovi, fakt. Chlapi, co nemají smysl pro honu, jejich líto. Není nic smutnějšího, než trávit svůj volný čas se suchoprdem. Ježíš Maria. A Češi umí být velice vtipný. My jsme hmm. vtipný národ a český chlapi jsou vtipný. Jsou a mě to na nich strašně baví. Takže muž, mu, mu muž který u mě jako, jako si chce získat pozornost, tak když bude mít smysl pro humor, a pak mi je úplně i jedno, jestli má jedno oko a dva zuby. Umí se představit život s umělcem? Jo. Nebo žila si někde s umělcem? Jo, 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 samozřejmě. No. Pokud respektuje i to, že... Není to že... nošení dříví do lesa trochu? Ne, ale nesmí to být, opět, nesmí to být mm -hmm. utrápený umělec. Mm -hmm. Musí to být umělec... Příliš dramatický. Tak, tak, přesně. Ne dramatický umělec, který jako prožívá a teď se spituje, jestli je dost dobrý a jestli to ne. Musí to být prostě člověk, který ho baví, že tvoří a který z toho má radost a, a který mu to dochází, jaký je to obrovský dar, že dokáže tvořit a že je dostatečně uvolněný. Tak to mi úplně fakt jako k životu stačí. E, lidi tě samozřejmě znají z televize, z filmů, e, běžili tam nějaké filmy a pak se... Sandra Pogodová objevila v rodinných poutech a velmi křehkých vztazích. Je takový diblík, tam se mi líbila hodně no. právě, protože jsi tam byla taková energická. Vzpomínáš na tohle natáčení ráda? Si pamatuju můj první natáčecí den. Jak jsem právě rychlá. A do té doby jsem točila třeba s Jakubiskem, s Jurajo Hercem jo, a s Marí Poledňákovou a tak. A na těch seriálech, těch takových těch operách, tady těch že, dlouhotrvajících, tam je styl herectví. Tady si stoupni a mluv, nebo tady si sední a mluv, hlavně ne velký pohyb. Jo? Tam to je trošku jiný typ, než když filmování a snímání kamery, než když točíš film třeba. A nebo nějakou televizní scénaci, jako. Je. No a teď já jsem přišla první den na natáčení. Ozvalo se teda, že akce, jedem a já jsem začala hrát. Mluvila, pobíhala jsem po tom place domluvili jsme ten dialog, ozvalo se stop a ten kameraman, co mě měl snímat, ten Alešek, Miláček, takhle vykoukl z pozaté kamery a řekl, já jsem ji vůbec nestihl, ona mi během tří vteřin vylítla z kantny. A teď byl, jako on byl fakt upřímně vyděšený, protože bylo na něm vidět, že co budeme dělat s touhletou holkou, to vůbec nikdo nemůže stihnout, ona jak raketa prostě. <laughs> tak já se říkal, no prosím, a to se na mě, a žiju, hraju živou figuru, já tady přece nemůžu stát nebo to. Ať přišel hlavní kamera a říká, no jo, ale ono tady máš hlavní světlo, takže ty, když mám z toho, vyběhneš a tohle. Takže musela jsem se to učit. Já nejsem moc typ herečky na kameru. Hmm. Já jsem divadelní herečka, já mám výraznou mimiku, což asi všem taky teď došlo za tu chvilku, co tady, takže výraznou mimiku a tak. A na kameru jsem někdy velká. Takže. Já potřebuju, když točím na kameru, já potřebuju silné režijní vedení, což třeba geniálně zvládal Juraj Herz, jo. To byl úplně zlatý. Takže, a já jsem si toho vědomá, mě to nevadí, já už taky takový ty keci, jak člověk, že jsem nejlepší, já nevím co, a mě nebo nikdo nic vykládat. Maria, ne, já to s kamerou moc neumím, já nejsem, ani mě kamera nemá moc jako v lásce, jo. jsou herečky, které takhle vidíš normálně nic moc, a když je vidíš přes kameru, tak vidíš, jak jsou fotogenicky, jak to, já nejsem moc typ na kameru, a mě to je úplně jedno, já to jako neřeším, já bych nemohla být bez živého diváka. To se mi potvrzuje, že kamera, tam nemáš ten, tu zpětnou vazbu hned, když to na divadle jí máš. A ještě hlavně, když hraješ komedie, tak smích diváka ti napoví, jaký typ diváka tam sedí v hledišti, podle toho, na jakých místech se směje. A ty najednou můžeš to představení upravit, můžeš vidíš, že si si můžeš dovolit tam něco zaimprovizovat, k, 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 že by se to tam hodilo a že víš pro to, toho typa, typ diváka, že to je a tak. Takže pro mě to já na tom miluju, nebo i když jedu ty semináře, nebo tak, že tam si s lidma povídáme. Já prostě se ráda setkávám s lidmi a moje profese mi to umožňuje a proto mě tak strašně baví. Když by herectví bylo jenom o tom na kameru, tak si vůbec nejsem jistá, že bych to dělala, tu profese. Já se prostě ráda setkávám s lidmi. No. Kde tě můžeme vidět v nejbližší budoucnosti, pokud nám to situace dovolí? Ano, ano, jezdím právě nejvíc po republice s pořadem Hoď se do pogody. Jezdím hodně ještě zájezdy třeba s Míšou Dolinovou, hrajeme krásné představení čarodějky v kuchyni nebo už zase miluju, to je kabaretní bezvadné představení s takovými stand -upama. pak jezdím s muzikálem Trhák, tam hraju že Ticháčkovou, co hrála Laděnka Kozderková ve filmu, to miluju, že tam si zase zaspívám, jo? to lidi třeba neví, že já ráda zpívám, že bych časem chtěla na, udělat šanzonovou desku, s kapelkou jezdit taky. A, a v Praze hraju v divadle na Fidlovačce, občas jdeme na zájezd, teď jsme zrovna byli ve Strakonicích třeba mm -hmm. s představením. Divadlo na Fidlovačce a v divadle Broadway, Láska nebeská, to mě taky moc baví, jo. Skoro denně mě můžete slýchat v českém rozhlase, na český rozhlas Dvojka, kde máme teď, je to tři čtvrtě roku, pořád polední sirény. A je to vždycky od 12 do jedné po obědě proto polední sirény. A děláme to sítkou Asterovou a s Lindou Finkovou. A to je o tom... A to je pekelný mě... spojení. Je. Nás to tak baví s holkama. Vždycky jsme tam dvě. Dneska jsem se musela smát. Já jdu do rozhlasu, dneska jsem vysílala s Lindou Finkovou. Hele, a jítě Asterka bydlí, že jo? My říkáme asteroid. A asteroid bydlí kousek od rozhlasu. A já jdu s tím kafičkem do rozhlasu a najednou na křižovatce. Sandra! Takhle se podívám. Jitka vyvalená takhle z okna na mě mává. Nějaká kamarádka jí vezla a říkám, prosím tě, kam jedeš? A ona, my do do jaku nakupovat úplně roz. A říká, budeme vás poslouchat v autě, že si nás pustěj jsem do rozhlasu a říkám pro for posluchačům, říkám tak tady posluchači, dneska jsme tady s Lindou, nicméně Jitka tak miluje ty polední sirény, že zrovna sedí s kamarádkou v autě a krouží okolo budovy rozhlasu, protože dnes nevysílá a její to líto. Takže my si děláme takovýhle fory na sebe s holkama. A musím říct, že hodně nám už posluchači píšou, že je to baví, že se těší, až budeme. Já, jak jezdím právě po, po republice, hmm. často za mnou přijdou právě pak po představení divačky a říkají: My vás už vždycky si pustíme, naladíme, že je to sranda. A my tam vlastně probíráme různá témata, jednak co se tak stalo ve společnosti, teď to různě glosujeme a vždycky ale se snažíme, aby se posluchač i něco dozvěděl, že jsou tam vždycky i nějaká edukativní témata ve smyslu vědci zase zjistit a tak dál, tak to různě komentujeme. A je pravda, že moc si to užíváme a já teda děkuju rozhlasu, protože to byl ohromně odvážný tah s náma. Protože něco jiného jsou komerční rádiové stanice a něco jiného je český rozhlas, to je prostě trošku jiný level. A oni nás nechají mluvit z patra, což tam není běžné, tam jsou prostě texty napsané. Tak oni nás nechají mluvit z patra, a je to pro dvojku, je, je, to trošku divočejší jako typ pořadu. A ze začátku si posluchači na to museli zvykat. A musím říct, že jsem velmi vděčná vedení rozhlasu, že nás vlastně podrželi. A, a teď už po tom půl roce opravdu nám lidi píšou, že se na nás těšejí a vždycky dáváme otázku nějakou ve vysílání a oni nám právě píšou odpovědi, různé už zábavné příběhy a tak. Takže to je nový, co se učím, moderování v rozhlase vlastně. Učím se, no ty tvíš, moderování, ty tu dis disciplínu znáš. Takže já se třeba v rámci herectví teď učím tuhle novou disciplínu a moc mě to baví. Je něco, na co se letos, letos těšíš? Vyloží něco, máš před sebou? Uh, těším se na novou knížku, teď začínám psát. A teď Aha. už ne povídkovou, teď chci pro změnu vyzkoušet román protože nakladatelství mě opět oslovilo, jestli nechci napsat další knihu a já jsem říkala, že velmi ráda, protože ty první dvě se osvědčily a i lidi, kterých si vážím, tak mi říkali, opravdu se to strašně hezky čte, Sandro. Máš jako ten. je to z reality ten román, nebo to bude fikce? Bude to fikce. Volně inspirovaná mojí rodinou. Právě, že teď jsem se musela držet v určitých mantinelech, protože jsem vyprávila příběhy, které se reálně staly. A teď chci vlastně, aby to byla Uh, román, aby to byl o bláznivé rodině, volně inspirované naší rodinou. Kdo má rád takovou normální rodinku, mm -hmm. tak to bude něco v tomhle stylu. Už mám vymyšlenou základní linku příběhu, vlastně, jo, odkud kam to půjde, o, o co, o co půjde. Já miluju humor uh, pana Šimka, takže takovýhle jako briskný, drsný humor bych chtěla, aby tam, aby tam rozhodně v té knížce byl. Ale hlavně si chci vyzkoušet, prostě napsat román. To je něco jiného, než když píšeš hmm. povídku na pět, osm stránek. Jo? No a teď právě někdy od února začnu mít trošku volnější program, že nehraju večer tolik večerů. Takže vždycky, když odvysílám rozhlas právě a odsloužím si třeba, co mám nějaký dubbing nebo tak, tak večery mám víc volné, tak se těším, že sednu a budu psát. A chtěla bych během tohoto roku napsat, napsat ten rodinný román. Takže na Vánoce no. už to bude na trhu. Uvidíme. Já ráda vydávám knížky na jaře, protože mm -hmm. na Vánoce je vždycky ten trh zaplavený. Preset. Všichni vydávají mm. novinky, což chápu, protože se kupují vánoční dárky. Já zatím obě svoje knihy, striktně jsme se domluvili s nakladatelstvím, že jsou to totiž knížky, které se já jsem říká, to, to jsou knihy, které vezmete. Na no dovolenou. Tak, přesně mm -hmm. na dovču. Takže u toho románu taky bych chtěla, aby to byla taková knížka na dovču. Takže já bych chtěla, aby vyšla někdy v dubnu kolem mých narozenin opět. No tak, popřejeme, aby to vyšlo. Sandro, přejeme hlavně zdraví, protože bez toho tak. to víš dobře nic není. Hodně štěstí, hodně lásky, ať se daří. Děkuji. Na co sáhneš? Děkujeme, že jsi přišla. Rendo, já moc děkuji a všem vám přeju a tobě taky zdraví, hlavně zdraví, pamatujte smíchem ku zdraví, jo, to platí. Každý den a takhle, každý den se přesně takhle aspoň jednou hezky zasmát, no protože ostatní, kdo není blbej, tak ostatní už si zařídí. Mějte se krásně a ty taky děkuju za pozvání. To byl náš dnešní host, Sandra Pogodová. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.